Provedli jsme vytřídění kontejneru k ukládání papíru, který při našem příjezdu byl přeplněn, v podstatě nevešlo se do něj na první pohled vůbec nic. Opět stejný problém, nerozložené krabice, našli jsme tam i zajímavé knihy, jenom bych chtěl upozornit na to, že v Hradci Králové provozujeme takzvaný reuse point, neboli místo pro znovu použití věcí, kam právě například knihy mohou občané města přinést, ty knihy potom si může odkoupit za nějaký poplatek někdo další a ty peníze formou veřejné sbírky věnujeme potom městským lesům na údržbu zeleně v městských lesích Hradec Králové. Pokud někdo má knihu, kterou opravdu jako chce vyhodit nebo je poškozená, znečištěná, tak určitě doporučuji aspoň ji vytrhnout z desek, protože ty desky obsahují spoustu lepidel, nějakého textu a tak dále. Ta vnitřní část knihy potom může být hozena do papíru, ale ty desky by měly přijít do komunálního odpadu.